Kolikrát jste si v uplynulém týdnu řekli, že by k vám lidé mohli být laskavější? Že si to tak trochu zasloužíte? Kdy vás naposledy zamrzelo, že někdo z vašich blízkých, třeba manžel nebo manželka, kamarád, kamarádka, neudělali něco, co pro vás udělat mohli? Nebo dokonce něco, co jste potřebovali, aby pro vás udělali? A když to otočíme a podíváte se na to z druhé strany, kdy jste si naposledy v uplynulém měsíci třeba řekli, že vy jste mohli být laskavější, že vy jste se měli zachovat jako lepší člověk, že jste měli být odvážnější. Co vás mrzí z poslední doby, že jste prokaučovali, že jste neudělali dobře? Mohli jste někomu pomoct, ale neudělali jste to. Mohli jste někomu vyjít vstříc, ale zasekli jste se. Měli jste se někoho zastat, měli jste se ozvat, ale zůstali jste zticha. Patříte do té první kategorie? Nebo se víc nacházíte v té druhé skupině? Tak jako tak, hlavní hrdina dnešního poselství vám rozumí. A můžu vám slíbit, že vy budete rozumět jemu. Josef z Arimatie. Tak trošku přehlédnutelná figura, ale objevuje se ve všech čtyřech evangeliích. Pokud jste křesťani trošku delší dobu a trochu znáte Bibli, tak víte, že když Bůh o někom nebo o něčem v Bibli píše, mluví dvakrát, tak byste měli zbystřit, protože je to hodně důležitá záležitost nebo hodně důležitý člověk. Pokud se ale o někom zmiňuje hned čtyřikrát, tak byste měli dávat pozor všemi smysly, protože Bůh chce skrze tohohle člověka mluvit a chce na něm něco ukázat. Kdyby Josef z Arimatie, Josef Arimatýský, takový by mohlo být jeho příjmení, žil dneska, drtivá většina z nás bychom ho odepsali jako ztracený případ. Slyšel jsem pár kázání o Pepovi z Arimatie a ti kazatelé ho ukazovali jako odstrašující příklad. Takhle se bráškové a sestřičky, takhle se křesťani, takhle se církvi nechovej. A je to kvůli jedné větě, která je o Josefovi z Arimatie v Bibli napsaná. Co o jedné větě? Jenom půlka věty. A stačí z něj udělat odstrašující příklad. Ta věta je napsaná v Janově evangeliu v 19. kapitole, ve 38. verši, jestli si ji můžeme pustit i na plátno. Ne, tady. Jan 19.38. Josef z Arimatie, který byl Ježíšův učedník, ale tajný kvůli strachu z židovských představených. Tajný učedník. Tahle dvě slova nemůžou přece v jedné větě být vedle sebe. Tajný učedník, to je protimluv. Učedník Ježíše Krista by měl být někdo, na kom je to na první pohled vidět. Vejdete do místnosti a celá místnost se rozáří boží přítomností, protože jako Ježíšův učedník boží přítomnost sebou nesete. Je na vás vidět, že jste nažhavený pro boží království. Nebo taky ne. Proto díky Bohu za Josefa z Arimatie. Protože kdo z nás je 100% našeho času 100% vydaný? Kolik z nás o sobě může říct, že pořád hoříme tím božím plamenem? Josef z Arimatie, ctihodný člen rady, takhle ho představuje Marek, Markovo evangelium, 15. kapitola, 43. verš. Josef patřil mezi 71 nejdůležitějších, nejpřednějších Izraelců, nejpřednějších Židů svojí doby. Byl vlastně členem poslanecké sněmovny. Poslanecké sněmovny, která odsoudila Ježíše Krista k smrti a dotáhla jeho popravu až do úplného konce.
Ježíšův učedník a přesto je členem, přesto je součástí takovýhle skorumpovaný sebranky. A jestli vám tohle přijde matoucí, tak já to budu komplikovat ještě dál, když se budeme dívat do dalších evangelií. Protože historik a lékař Lukáš ve svém evangeliu dodává, že jeden člen rady, najdete to u Lukáše ve 23. kapitole, jeden člen rady, dobrý a spravedlivý muž jménem Josef, nesouhlasil s radou a jejím činem, tedy odsouzením Ježíše Krista, byl z judského města Arimatie a také očekával Boží království. Zase několik protimluvů v jednom odstavečku. To musí vzbuzovat otázky, jestli Josef byl správný chlap, jak tady Lukáš uvádí, vysokoškolsky vzdělaný Lukáš. Jestli byl Josef správný chlap, proč se neozval, aby ten politický proces, aby tu politickou frašku proti Ježíši Kristu zastavil? Proč zůstal sticha, když se měl ozvat? Proč zůstal sedět, když měl ve sněmovně povstat a všem to natřít, všem to říct? No my víme, proč se neozval. My víme, proč zůstal sticha. Protože se bál. Protože se bál, že když se přijde na to, že on následuje Ježíše, takže přijde o majetek, že přijde o prestiž, že přijde o svoje postavení, že přijde o svoje funkce. Z historických souvislostí víme, že ta židovská rada, která hlasovala o Ježíšově popravě, byla ve svém hlasování jednotná. Neznamená to, že Josef automaticky zvednul ruku, jako chci, aby popravili Ježíše. Ale rozhodně to znamená, že neřek ani slovo proti. Nikdo z těch jeho 70 kolegů neznal Josefův skutečný názor. Protože se bál. Tak byl schovaný někde v poslední řadě a neřek vůbec nic. I v současné poslanecké sněmovně máme následovníky Ježíše Krista. Možná vám něco říká jméno Aleš Juchelka, starší generace si ho může pamatovat z uvádění pořadu Medúza. U toho já jsem vyrůstal jako teenager, to byla hudební hitparáda. Halo, tady Medúza, teď už se tam vybíraly ty písničky, byly tam soutěže. Aleš byl o 20 let mladší, o 20 kilo, už je to nějaká doba. A v posledních volbách byl Aleš Juchelka zvolen do poslanecké sněmovny za hnutí ANO. A některý lidi mu to mají strašně za zlý. Že sedí v jedné poslanecké sněmovně a reprezentuje premiéra, který je vyšetřován kvůli podezřením z několika trestných činů. A když si přečtete, jaký komentáře se kolem Alešova jména objevují třeba na Facebooku, nebo když si přečtete rozhovor s Alešem Juchelkou v jednom z posledních časopisů Života víry, kolik nenávistných komentářů sklízí za to, že je členem takovýhle sebranky, teď myslím celou poslaneckou sněmovnu, protože tak to prostě lidi často vnímají. Tak je vám z toho smutno, pokud teda nejste ty, kdo napsali některý z těch nenávistných komentářů. Jak může učedník Ježíše Krista prostě, jak to může jít dohromady? Myslím, že Josefův příběh a Josefův život to ukazuje. Zkuste přemýšlet v souvislosti s Alešem o pár věcech. Třeba o tom, že je to jenom určitá epizoda jeho života, že v poslanecké sněmovně možná bude jenom 4 roky. Ale předtím to byl náš bratr v Kristu a až skončí jeho poslanecký mandát, pořád to bude náš bratr v Kristu. A možná všechno nedělá dobře a možná s drtivou jeho názoru nebudete souhlasit. Ale stojí ty 4 roky, stojí ten kousek z jeho života za to, abyste ho odepsali,
aby ho někdo odepsal z Božího království, aby vykřikoval, že tohle rozhodně křesťan bejt nemůže. Přemýšlejte o tom, když budeme mluvit o Josefovi. Tajný učedník Ježíše Krista, Josef z Arimatie. Učedník? Já bych ho nazval spíš pokrytec. Já bych ho nazval spíš zbabělec než učedník. Krásně by se dal použít jako varování, jako ukázka toho, jak nemá vypadat povrchní křesťanství v 21. století. Vlažný křesťan. Vlažný následovník, na kterým to není na prvním pohled vidět, že má s Kristem něco společného. Jenže ať už dáte Josefovi z Arimatie jakoukoliv nálepku, ať už do stejné skupiny přidáte třeba Aleše Juchelku, má to jeden zásadní problém. Já tady mám v poznámkách, že to má malinkatý problém, ale on to má obrovský problém. Ježíš Kristus ho neodepsal. To je ten problém. Ježíš Kristus neodepsal ani Aleše, ani Josefa. Ježíš nikoho z nich neposílá do kouta někam na hanbu, až si srovnáš myšlenky, až si srovnáš svoje politické preference, tak přijď zpátky do mýho království. Ježíš ho netrhá na kousky, netrhá jeho pověst, netrhá jeho příběh na kousky. Dokonce si ho Bůh používá pro svoji slávu a chce jeho jméno zmínit ve všech čtyřech evangeliích, abychom na Josefa nezapomněli. Je to Bůh, kdo bez váhání Josefa popisuje jako svýho učedníka a dokonce o něm říká, že to je dobrý chlap a že to je spravedlivý muž. A dělá to v době, kdy se Josef srabácky skrývá v poslední řadě. Takhle Bůh o Josefovi nemluví ve chvíli, kdy udělá něco hrdinského, k čemu se za chviličku dostaneme. Ale Bůh o něm takhle mluví. To je dobrý a spravedlivý muž. Předtím, než Josef cokoliv dobrýho udělá. Já miluju tyhle boží pohledy na nás, na naše srdce, na náš život. Možná si vybavíte to, jak Bůh přišel za Gedeonem stovky a stovky let předtím, než Josef žil. Za Gedeonem, za člověkem, který se skrýval před nepřáteli. Bůh se proti němu postaví v podobě anděla a říká mu: muži udatný, bojovníku statečný, udatný hrdino, Hospodin s tebou. Zase Gedeonovi dáte spoustu nálepek, ale to, že byl statečný, a něco by se za nehet vešlo. Ale Bůh viděl jeho srdce. Bůh viděl, že tohle je jenom kousek z té jeho cesty. Ale Bůh taky viděl, že Gedeon udělá další krok. Stejně tak jako s Josefem viděl, že tohle je jenom kousek, i když to byly roky, že tohle je jenom kousek Josefova příběhu. Bůh je jiný než my lidi. Díky Bohu. Bůh je naprosto jiný než my lidi. A Ježíš je v tom jiný. Přemýšlí o nás jinak. V Matoušovi 12:20, v Matoušově evangeliu ve 20. kapitole, Bůh ukazuje na svého syna Ježíše Krista a říká: to je ten, který nalomenou třtinu nedolomí a doutnající knot neuhasí. Ježíš se dívá na Josefa a projevuje soucit, projevuje trpělivost, projevuje milost s někým, kdo klopítá na cestě za ním. Projevuje soucit, projevuje trpělivost, projevuje milost s Božím dítětem, který to v tu chvíli potřebuje. Nalomená třtina. Možná stačí, abyste do ní trošku šťouchli a zlomí se. Doutnající knot. Kolik z nás, když vidí takovýhleho křesťana, tak je v pokušení plivnout si a udělat ct. Prostě zasadit mu poslední ránu.
ať už to má za sebou práška. Tohle přece není křesťan. Takhle se křesťan nechová. Ale Ježíš je ten, kdo nedolomí nalomenou třtinu a kdo neuhasí doutnající knot. Naopak Ježíš je ten, kdo hledá příležitost, jak to, co doutná, jak co v tuhle chvíli nehoří. A možná je to zrovna tvůj případ. Možná si sem dneska ty přišel, ty dorazila a vyčítáš si, že by si měla za Ježíšem letět. Ale neděláš to. Možná si v tuhle chvíli říkáš, že vlastně na to nemáš. Bejt v Božím království. A jenom tak doutnáš. A Ježíš, jako v případě Josefa, tak ve tvým příběhu hledá příležitosti, jak na tebe fouknout svýho ducha. A jak to, co doutná, znovu zapálit novým plamenem. Před 2 roky jsem tady v Mozaice citoval herečku Gracie Ellenovou a dneska to udělám znova, protože Gracie, jejíž jméno znamená milost, řekla, nikdy nedávej tečku tam, kde Bůh píše čárku. Nemysli si, že Bůh někde s tebou skončil v tom příběhu. Nedávej tečku, neříkej, že tohle je ta poslední epizoda, že tohle je ten poslední krok, když Bůh tam dává čárku a Bůh píše pokračování. Bůh s tebou neskončil. Bůh ještě nenapsal tečku do tvýho příběhu. Ať už seš teď kdekoliv, je to jenom kousek. Je to jenom epizoda tvojí cesty. Udělej dneska další krok. Otevři svoje srdce a nech Ježíše, ať na tebe foukne, ať na tebe vdechne svýho ducha. A jestli se odsuzujícím pohledem díváš dneska na sebe, tak otevři svoje srdce, ale možná se odsuzujícím pohledem díváš na někoho kolem sebe. Zažíváte něco doma, co je hodně těžký a ty už toho máš plný zuby. Říkáš si, že ten, kdo vedle tebe žije, že ten, koho jsi si vzal, že ten, koho jsi si vzala, takhle se přece křesťan nechová. Šlo by to, že by ses na něj podíval, že by ses na ní podíval pohledem milosti, jako na nalomenou třtinu. A jako na doutnající knot. A že to, co prožíváte v tuhle chvíli, je jenom kousek toho příběhu. Že to je jenom epizoda. A že to bude jiný. Že Bůh ani s tvým životním partnerem ještě neskončil a nenapsal tečku do jeho příběhu. Že Bůh tam píše čárku. Co tvoji přátelé? Možná církev, která ti leze na nervy. Bůh tam nepíše tečku, ale pokračuje. Podobáme se víc Ježíši, když se díváme na nalomenou třtinu a doutnající knot, nebo se víc podobáme farizeům. Svazují těžká, neúnosná břemena, mluví o nich Ježíš v Matoušově 23. kapitole ve 4. verši, svazují těžká neúnosná břemena a nakládají je lidem na bedra, ale sami s nimi nechtějí ani pohnout prstem. Musíš, měl bys, takhle se křesťan nechová, takhle by se měl křesťan chovat. Tady máš ještě další náklad do tvýho příběhu. Dám ti kázání, poradím ti, onálepkuju tě. Ale nehnu ani prstem v tom, abych ti pomohl s tím dalším krokem. Jsou farizeové. Jak to má Ježíš? No, o tom mluví třeba apoštol Pavel v Galackým 6. kapitole, hned na začátku, Galackým 6, 1 až 2. Bratři, upadne-li někdo z vás do hříchu, vy duchovní mu pomozte v nápravě.
Dělejte to ovšem ve vlídném duchu a každý si dávej pozor. Proč ve vlídném duchu? Protože je to duch Kristův. Protože je to duch Ježíše Krista. A každý si dávej pozor, aby sám nepodlehl pokušení. Neste břemena jedni druhých. To je úplný opak toho, co dělají farizeové. Farizeové nakládají břemena. Ale církev, duchovní rodina, má nést břemena jedni druhých, protože tak naplníte zákon Kristův. Protože takhle o tom přemýšlí Ježíš. Protože takhle to dělá Ježíš. O Josefovi se dá udělat krásný odstrašující kázání. Jenže když se podíváte na Velikonoce a podíváte se ke Golgotě, podíváte se ke Golgotskému kříži, tak zjistíte, že drtivá většina učedníků, který s Ježíšem chodili 3 roky, lepili se mu na paty, byli mu neustále za zády, tak od kříže zdrhli. Jsou zlomený. Jsou zklamaný, jsou vystrašený, schovávají se. Ale Josef z Arimatie, ten tam je. Ten se díky kříži bát přestal. V 1. Korinským 10.12 je napsáno, kdo si tedy myslí, že pevně stojí, ať dává pozor, aby nepadl. Možná jsi se do téhle chvíle nenašel v žádný kategorii učedníků. Protože si říkáš, já to švihám. Já jsem švihák Kristův. Mně to jde. Kam se hne on, tam jsem i já, pane. Tak bacha. Já ti to moc přeju. Ale kdo si myslí, že pevně stojí, ať dává pozor, aby nepadl. Josef jako učedník naprosto nabourává představu toho, co to znamená dělat Bohu radost. A jaký lidi si Bůh může použít ve svém království ke svojí radosti pro svoji slávu. Josef je naprosto nepravděpodobný hrdina. A cože za hrdinský čin to udělal? V podvečer přišel bohatý člověk z Arimatie jménem Josef. Matouš 27. kapitola od 57. verše dál. Bohatý člověk z Arimatie, už tohle pro některý z vás je uklidňující. Protože zase někomu bohatý a učedník Ježíše Krista nejde dohromady. Jestli tě Bůh požehnal bohatstvím, užívej si to. Jestli děláš dobře svoji práci a vyděláváš za to dobrý peníze, chvála Bohu. To, co ti Bůh svěřil, používej k jeho slávě a k jeho radosti. V podvečer přišel bohatý člověk z Arimatie jménem Josef, který se také stal Ježíšovým učedníkem. Šel Piláta požádat o Ježíšovo tělo a Pilát mu ho nechal vydat. Josef tělo vzal, zavinul do čistého plátna a pochoval do svého nového hrobu, který si vytesal ve skále. Když budete pročítat evangelia, tak si zase všimnete jedné věci. Tenhle ustrašený učedník, ten tajný učedník Josef z Arimatie v určitou chvíli napochoduje do prezidentského paláce, postaví se před Piláta a řekne mu, prostě mi dej Ježíše. Co asi Pilát viděl v jeho očích, že mu vůbec neodporuje a říká, prosím vás, už mu ho dejte. Co se změnilo? Že si Josef uvědomil, že bez Ježíše už nemůže bejt. A někdo by mohl říct, ale už je pozdě, teď Ježíš je mrtvej, už to odzvonilo, už jako si vzpomněl pozdě. Ne, Josef přijde a řekne, prostě mi dejte Ježíše, já ho potřebuju. Josef byl ten, kdo sundal Ježíšovo tělo z kříže a uložil ho do hrobu. Možná vám to přijde jako maličkost, ale v dějinách spásy
V dějinách Božího království to má strašně obrovský důležitý význam. Protože díky Josefovi se naplnilo jedno z proroctví o Mesiáši. Díky Josefovi se naplnilo jedno z proroctví o Spasiteli. Izajáš 53:9 říká, ač měl být pohřben se zločinci, Ježíš byl odsouzen k smrti, byl počítán mezi zločince, ač měl být pohřben se zločinci, ocitl se v hrobě s boháčem, ocitl se v boháčově hrobě. Díky Josefovi z Arimatie se tohle proroctví naplnilo do puntíku. Tohle proroctví, který bylo vyslovený 700 let předtím, než se nějaký Josef z Arimatie vůbec narodil. Mě by zajímalo, co se odehrávalo v nebi kolem Velikonoc. Protože andělé věděli, že se tohle proroctví musí naplnit, že každá čárka, která je v prorocích, musí být splněná do puntíku, protože jinak by Ježíš nemohl být ten Mesiáš, protože jinak by Ježíš nemohl být ten Spasitel. Zajímalo by mě, jestli se nějaký anděl odvážil, když si všiml, že se Bůh dívá na Josefa z Arimatie, na toho tajného učedníka, jestli se nějaký anděl odvážil říct, Bože, to je naprosto nepravděpodobný kandidát. Bohatý je, jo, má velký konto, ale teď se podívej, takhle se křesťan nechová, takhle se učedník Ježíše Krista nechová, toho nemůžeš použít. A jestli se neodvážil anděl, tak tuším, že ďábel se odvážil, protože díky knize Job víme, že ďábel přichází do Božího trůního sálu a reje do Boha kvůli Božím dětem. A říká mu, podívej se na něj. Ten to naprosto nezvládá. Podívej se na něj, jak on se dokulhává do Božího království. A já úplně vidím, jak ať už by to řekl anděl, anebo ten padlý anděl, jak se Bůh usmívá. A říká, ale já jsem si to 700 let schovával pro Josefa z Arimatie. Možná to nechápete, ale před 700 let jsem něco vyslovil, poslal jsem to do éteru a já se teď postarám, aby se to naplnilo. A já jsem si vybral Josefa, jo, je to nepravděpodobný kandidát, ale podívejte se za 2000 let do mozaiky, ta bude plná nepravděpodobných kandidátů na to, aby se splnilo nějaký proroctví, aby se stalo něco v České republice, aby se něco pohlo v Hradci, ale já čekám a nemůžu se dočkat na to, až si je použiju. Protože v Božím království neexistují nepravděpodobní kandidáti. Nevím, kde seš teď na svý cestě za Bohem. Možná si ještě ani nepřekročil startovní čáru. Přesto Bůh už se usmívá, protože vidí tvoji budoucnost a nemůže se dočkat. Až něco, co vyslovil třeba před 200 let, nebo co řekl moravským bratrům, možná někde na cestě, když v 17. století opouštěli český království a modlili se a on jim řekl, on jim dal nějaký zaslíbení. To zaslíbení pořád čeká, až se stane skrze tebe. V září budeme tady vepředu představovat jednotlivý služebníky, budeme se modlit za jednotlivý služby, které nás v nový sezóně čekají. A taky vás budeme prosit, v některých chvílích hodně úpěnlivě prosit, abyste se přidali k nějaký službě, abyste nějakou službu doplnili. A pokud nesloužíte v ničem v mozaice, tak je to možná proto, že si říkáte, ale já jsem ten nepravděpodobný kandidát. Jako skrze mě to Bůh nemůže dělat. Jestli si tohle myslíš, tak jsi možná ten nejlepší kandidát, protože mě děsejí lidi, kteří se přihrnou a řeknou, puste mě k tomu. Já jsem ten nejlepší kandidát. Já vám konečně ukážu, jak se to má dělat. Lidi, kteří říkají, já ale nejsem připravený a když Bůh nezasáhne, tak to bude naprostá katastrofa. To jsou nejlepší boží služebníci. Já kážu v mozaice skoro 20 let. Já si nepamatuju, když jsem zažil neděli, kdybych si řekl, Bože, super,
dneska jsem 100% připravený. Dneska můžeš zůstat na parkovišti, protože já jsem připravený. Neděli co neděli řvu k Bohu. Bože, když ty tam s náma nebudeš, když tam s náma nebude tvoje přítomnost, bude to naprostá katastrofa. Bože, prosím tě, naplň mě svým duchem. Udělej to znova. Protože když se to nestane, tak to bude naprosto hluchý. Tak si to zapamatujte, protože za 14 dní se budu ptát, kdo není připraven. Pojďte sloužit Bohu. Protože Bůh do toho vstoupí a s ním to bude požehnání. V tobě, skrze tebe se naplní něco, co Bůh připravil. Trocha strachu, když vstupujete do nějaké služby, když je před váma něco, když si vás Bůh má použít, trocha strachu je dobrá věc. Marek 15:43 říká, Josef z Arimatie se osmělil, on měl strach, ale sebral odvahu, pozbíral odvahu. Já mám rád to slovní spojení pozbírat odvahu. Prostě musíte šáhnout tady, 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 tady. Máte strach, ale pozbíráte odvahu a vyrazíte. Josef z Arimatie se osmělil, přišel za Pilátem a požádal o Ježíšovo tělo. A dlužno říct, že na to nebyl sám. Jan 19:39 říká, že s ním byl jeho kamarád Nikodem. Přišel i Nikodem, který kdysi přišel za Ježíšem v noci. No to je partička. Jeden tajný učedník Ježíše Krista a druhý taky tajný učedník Ježíše Krista, prostě dva tajný, jdou k Pilátovi. Říká, prostě nám dej Ježíše, potřebujeme ho. Ten Nikodem, dovolte mi na závěr připomenout, ten Nikodem, který si povídal se svými přáteli z rady Izraelců, protože Nikodem byl další poslanec, další z té sebranky. Byl to nejenom Josefův přítel, ale taky jeho kolega. Tak jednou v noci přišel za Ježíšem a celý ten jejich rozhovor najdete v Janově evangeliu ve 3. kapitole. Já z něj jenom vypíchnu dvě věci. Ale určitě nebude zbytečný, když si ho třeba v tom následujícím týdnu přečtete. Nikodem přišel za Ježíšem a ptá se ho pod rouškou noci, jak si můžu být jistý, že je něco po smrti. Jak můžu vědět, že mě tam čeká něco dobrýho? Jak si můžu být jistý, že mezi mnou a Bohem je to dobrý? Jak můžu vědět, že mě Bůh má rád? Je možný poznat, že o mě Bůh ví, že mě Bůh zná jménem, že se o mě Bůh zajímá? Jak se to dá poznat? Jak do toho vstoupit? Tyhle otázky vrtají Nikodémovi hlavou a když z první věty hned zjistíte, on říká, já jsem přišel, protože je nás víc, kterým to vrtá hlavou, ale Josef ten nedorazí, tak se tě Ježíši zeptám já. A v Janovi 3:3 mu Ježíš říká, je jediná cesta, musíš se znova narodit. Jak jako? Mám se vrátit na porodní sál, ptá se Nikodem, to se mamince nebude líbit. To je dost děsný obraz Ježíši. Ale Ježíš vysvětluje, že znovu narodit je o srdci. Že znovu narodit se je o víře, že znovu narodit se to začíná tady. A pak říká zásadní věc. Jan 3:14-15. Jako Mojžíš vyzdvihl hada na poušti, tak musí být vyzdvižen syn člověka, aby každý, kdo věří v něj, měl věčný život. A připomíná jeden židovský příběh, jak pověsil Mojžíš bronzovýho hada na dřevo a říká, syn člověka, já Ježíš, musím taky viset na dřevě a kdo se na mě podívá a uvěří tomu, že já jsem zachránce, narodí se znovu a bude mít věčný život. Nikodéme, ptáš se, jak se spojit s Bohem, jak získat věčný život, jak se dostat do Božího království, uvěřit synu člověka, uvěřit Božímu synu, uvěřit Ježíši, uvěřit v Ježíše, když se podíváš na ten Golgotský kříž a na toho, který tam
visí. A když se podíváte dál do Jana 3, tak Ježíš potom to tam sází a furt je to uvěřit, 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 uvěřit. A Nikodém říká, lid nás celou dobu učili, že se máme nějak chovat. Že se máme skrze chování nějak dostat do Božího království. Že skrze dobrý chování vede cesta do nebe. Ne, Nikodém, říká Ježíš, skrze víru v Ježíše. A tak potom tam, pod Golgotským křížem, stojí Josef z Arimatie a Nikodém. Dívaj se, jak Ježíš krvácí a dochází jim to. Teď o tomhle mluvil, tohle předpovídal, o tomhle říkal, že se musí stát, že se tohle musí naplnit. Jako Mojžíš vyzdvihl hada na poušti, tak musí být vyzdvižen syn člověka, aby každý, kdo věří v něj, měl věčný život. A tak kříž pro Josefa udělal něco, čím se ho Ježíšův život nějak jako nedotknul. Josef sledoval Ježíše zpovzdálí, ale když ho viděl viset na kříži, tak mu tahle smrt, tahle oběť otevřela oči a uviděl tu lásku, která je za křížem. Neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna. Byl to kříž, co přesvědčilo Josefa. A stalo se přesně to, co Ježíš předpovídal. Jan 12:32-33. Až já budu vyvýšen ze země, a já až budu vyvýšen ze země, přitáhnu všechny k sobě. Těmito slovy naznačoval, jakou smrtí má zemřít. Celý křesťanství stojí a padá s jednou událostí. Vzkříšení Ježíše Krista. A nebejt Josefa z Arimatie, tak není žádný vzkříšení. Proto je tak důležitý, proto ho najdete v každém evangeliu. Protože tehdy v té době zločinci, odsouzený zločinci, byli hozený na skládku a tam bylo jejich tělo spálené spolu s odpadkama. A když spálí vaše tělo, tak jako není teď to tělo, které by mohlo víc z hrobu. A nemůžou se splnit ty proroctví, které byly řečeny o tom, že to tělo bude ležet v hrobě a že to tělo vyjde z hrobu. A nebo pokud nebylo to tělo spálené, tak ho sežrali psi nebo supy nebo jiný mrchožrouti. Ale díky tomu, že víme, jak byl Ježíš pohřben, tak máme důkaz, že byl Ježíš vzkříšen. A víme to díky Josefovi. Kdyby tady Josef stál dneska, my se s ním jednou potkáme, kdyby tady Josef stál dneska, tak by možná to dnešní poselství zakončil těmihle slovy. Jmenuji se Josef z Arimatie a tohle je moje svědectví. Tohle jsem viděl na vlastní oči. Ježíš zemřel, byl pohřben, a pak byl vzkříšen. Ten hrob, který jsem mu dal k dispozici, ten hrob je prázdný. Můj spasitel žije. Spasitel, který to se mnou nikdy nevzdal.